Pani
Thank you.
Doprava. Poslední z řady amerických kavaléristů nám tady projíždí poslední M8. Také si zaslouží potlesk, také ji zamávejte. Teď se nám to tady zadí do krytu. První pětský průzkum. Máme jenom scéně.
8 tun. A jedno, které rozebírá štál 1,5 tuny. No, tak se zvedni, podívej se přes ten kulomet zalafetovaný a uvidíš to. Doprava, doprava, ještě doprava, ještě doprava, vole. Už vidíš? Málo. No. Jo, tak tady nějak vydrž, pak se domluvím, hraň ti to, jo? Tak čau.